Mezitím můžeme sledovat dvojky bez mužů. Zatím na čele jede loď Hamru. Druhé místo bojuje loď Blesku v druhu. To vypadá cíl, vítěz je jasný. 11. Loď Hamru. Teď projela cílem. Na druhém místě další loď Hamru s jedničkou. A třetí dojede Bohemian z Praha. Na čtvrtém místě společenství Bohemka Smíchov. Na pátém místě další a šestí jsou závodníci Blesku. Nebolej tě nohy. Nebolej už. Vítěznou loď